všechny fanoušky a sběratele hokových karet. Vítám vás na kanále Absolute Card Collector u mého pořadu Dave of Showtime. Vracím se po relativně delší odmoce. Bylo to ať už z důvodu mé vlastní lenosti nebo možná nedostatku inspirace. Nakonec jsem si ale řekl, že bych nerad tento pořad nechal úplně bokem a rozhodl jsem se, že natočím několik karet, které mi přišlo v posledních, řekněme, dvou až třech týdnech do mých sbírek. Je to nakonec celkem 26 karet, přišlo mi jich teda podstatně víc, ale vybral jsem ty, které mě nejvíce zaujaly nebo se mi nejvíce líbí. A je to takový průřez několika mými sbírkami, ne tedy všemi. Kdo mě zná, tak ví, že jich mám opravdu hodně. Ale je to takový průřez spíš hlavně hráčskými sbírkami, kterých mám taky požehnaně a uvidíte sami. Jen dopředu teda zmíním, což je už očividné, že karty nemám v obalech, tady pro toto video. Je to z důvodu, že nemám dostatek obalového materiálu, tak jak bych si představoval, to znamená one touch holdery. Především a taky tenké karty, které tu mám, tak potom přijdu do folie. Tohle jsou v podstatě karty, které ještě nemám zařazené. A pro účely tohoto videa tedy bez obalu, což nikomu dalšímu teda nedoporučuju, ale sám sobě věřím, že karty nepoškodím, takže pojďme na to. Karty si dám bokem a první, kterou už jste viděli, je do sbírky Upper Deck Game Jersey Collection, kde vlastně sbírám všechny základní jerseyny z Upper Deck Series 1 Series 2 od roku 2005-2006. Tohle je konkrétně ročník 14-15 a Olaf Kelcík v krásném starém dresu Washingtonu Capitals, ale karta se mi hrozně moc líbí, takže jsem ji i vybral pro toto prezentační video. Tak, další kartu tu mám, tuhle nádhernou Stager paralelku Green nebo Emerald, teď si úplně nejsem jistý, ale myslím, že Green v limitu 149, je to Keith Kachuk ve starém dresu Phoenix Coyotes a tahle karta je do sbírky, kterou mám úplně nejnovější, vymyslel jsem si ji teprve před pár dny a ještě ji nebudu blíže specifikovat a kdo mě sleduje na Absolutu, tak časem uvidí. Je to takový zajímavý koncept. Myslím, že se máte na to těšit, nebo minimálně já se na to těším. Je nádherná karta. Stager vlastně jsem si vybral i proto, že se mi ten produkt hrozně líbí, ale nikdo z mých hráčů, které sbírám, na tom nevyšel, takže tahle nová sbírka mi přišla vhod. Tak další tu mám kartu. Milana Lučiče na OPG paralelce Retro. Je to do sbírky vlastně Retro Oilers since 1314. To znamená, je tady v té sbírce, tady do té sbírky budu dávat karty od roku 13-14, když jsem se vrátil ke sběratelství. A jelikož OPG vychází každoročně a každoročně obsahují tyto parádní inzerty retro, které já mám osobně hrozně rád, tak jsem se rozhodl, že si vždycky pozbírám hráče Edmontonu z té dané sezóny, z toho daného ročníku a budu mít tak přehled, kdo v té době hrál. Mám ten koncept trošku převzaný od kamaráda Milana Jarosenka, který sbírá základní OPG karty Montrealu. Já jsem to trošku upgradeoval na ty retro paralelky, takže si to tak pomaličku budu sbírat, taková nenápadná sbírka, ale mám z ní velkou radost, konkrétně Milan Lučič. Ačkoliv už teď bojuje v dresu našich rivalů z Calgary, tak v dresu Edmontonu jsem měl hrozně rád. Obrovský sympatiák, charismatický hráč, takže jsem rád za tuto kartu. Tak teď přejdu ke sbírce Oilers Goalies, znamená brankáři Edmontonu, kam mi mimo jiné přišel tento nádherný insert Tomio Sala. Je to Glove Side Net Fusions. Vlastně tady ta síťka, je to opravdu síťka, to nádherný die-cut insert ještě tady s tím efektem.
opravdu parádní karta. Je to Pacific Prism Platinum a ještě ve spolupráci s McDonaldem, kdy vlastně napříč 90. lety, myslím, že i později potom po miléniu, McDonald's hodně spolupracoval s různými výrobci karet a vycházely takové parádní karty, takže to myslelo. Krásný kousek. A v této sbírce budu pokračovat, protože tu mám Granta Fiura na téhle nádherné kartě. Je to OPG Legends z ročníku 8-9 a je to paralelka. A teďka se přiznám, že nevím, jestli je to Rainbow nebo Silver, to bych kecal. Tady v těch ročnících se až tak neorientuju, což bych asi neměl veřejně přiznávat, ale budíš. Ale karta je to každopádně nádherná. Tak, další karta do stejné sbírky. A je to Nikolaj Kabibulin. A je to opět OPG, paralelka Rainbow, předpokládám. Zase jsem sám se vystavil do téhle nelichotivé situace. Je to ročník 10-11. A dokonce bych řekl, že to je retro Rainbow. Ale opravdu nechci kecat, to jsem se vůbec nepřipravil. Takže moje chyba. Kartu, kterou už dokážu zařadit, je karta Stuarta Skinnera, našeho prospekta nebo golmana, který chytá momentálně na farmě a chytá velice dobře. Ačkoliv mu není předpovídána úplně zářná budoucnost v NHL, tak jeho výkony z posledních dnů a týdnů jsou fantastické v rámci AHL. A mně se vlastně jeho karty moc líbí. Tohle je Synergy Red Paralelka Rookie z aktuálního ročníku 2021, ale Skinnerovi už vyšlo spousta karet i v rámci Upper Deck Series 2, které jsme teď před pár dny rozbalovali jsme v rámci Absolute Series Case a moc se na tyho karty těším. Má tam i Young Guns, má tam různé právě OPG updaty a určitě si jeho karty budu zhánět, protože ta jeho maska, to je paráda a třeba z něj časem i něco bude. Dobrý mladý golman by se nám určitě hodil. Tak a teď přejdu k další sbírce, tentokrát už teda hráčské sbírky, a tohle je Ilja Kovalčuk. Milovaný a nenáviděný Rus, spíš bych řekl, že možná více nenáviděný, a jeho krátká štace v dresu LA Kings. Tohle je paralelka Upper Deck Exclusives, limitovaná do 100 kousků. Je to ročník 1920 Series 1. Krásná karta, kterou jsem dostal jako bonus od kamaráda Petra Tučka, Supermana. Takže zdravím, Supermane, a ještě jednou děkuji. Rádní kousek. Další hráčka sbírka, kam mi přišlo od spousta karet tentokrát. Předem s tím z Checkout My Cards, a je to Darnell Nurse, můj oblíbený obránce Edmontonu, který zažívá troufnu si říct životní sezónu. Hraje velice slušně směrem dopředu, dozadu to občas trošku zaskřípe, ale pěkně se rozstřílel momentálně, myslím, na děleném prvním místě, nebo možná je druhý teď, co se týče gólu obránců za Jeffem Petrym, nebo možná společně s Jeffem Petrym, teď to přesně nevím. Ale letos mu to opravdu pálí, hraje velice slušně, a tohle je paralelka Colors and Counters z ročníku 16-17 MVP. Je to level 1 teal, to bylo ještě takhle dělené. A já samozřejmě příznivce die-cut karet, příznivce paralelek, příznivce blíštivých karet, takže tohle je prostě moje krevní skupina. A jedna karta. S Dernelem ještě budu chvíli pokračovat. Mám tu hned dvě karty podobného ražení. Jsou to karty z OPG Platinum, mého oblíbeného produktu. A jsou to teda inzerty retro v paralelních verzích Rainbow a Blue Rainbow. Ročník 18-19. A jsou to nádherné kousky. Právě na checkoutu se díky IPkům dají sehnat doslova za pár centů, takže jsem v rámci poslední zásilky z checkoutu tohoto využil a
postavoval jsem si spoustu karet tady do těch vedlejších hráčských sbírek. A mezi nimi i tyto dvě krásné paralelní verze Into the Retro, Daniel Nurse. Tak a pomaličku přejdu na další hráčskou sbírku, kterou je další hráč Edmontonu a je to Kyler Yamamoto. Další můj velký oblíbenec a do této sbírky mi přibyl tento nádherný Shadowbox Rookies z SPX, ročník 17-18. Tohle je naživo úplně překrásná karta, viděl jsem ji vlastně poprvé. Je v limitaci do 298. Taková netradiční limitace. A je to tak. A jak říkám, to prostě chci vidět naživo, to je překrásná karta. Hodně silná. Tam ten efekt toho shadowboxu se povedlo. Tak. A další hráčka, sbírka, nebo další hráč, kterého tady mám zastoupeného, je Jason Tucker. Tady v dresu Penguins, kam přestoupil před touto sezónou. Nebo v rámci minulé dokonce už, bych byl přesnější. A tohle je tohle jsou letošní MVPčka, paralelka Goldscript, která se vlastně dá najít jenom v Blasterboxech. Takže se, přestože není limitovaná, tak se neschání úplně nejsnadněji. Já jsem ji bral, myslím, na eBay společně s Nugent Hopkinsem, pak jsem měl nějakou dobu ještě na checkoutu. Teď jsem si ji právě stáhl, to krásná karta. MVPčka mám moc rád a ty letošní považuji za jedny z nejpovedenějších, takže z této karty mám velkou radost. Tak a další hráč, další hráčská sbírka, a to je Evgeni Kuzněcov. Také velice oblíbený Rus po jedné jeho aféře. Ale mě zajímá hlavně hokej, hlavně jeho výkony na hřišti. A ačkoliv se mu až tak třeba v této sezóně nedaří jako dřív, tak je to pořád jeden z mých oblíbených hokejistů, tvůrce hry, který dokáže překvapit. A také je to jeden z dvorních nahrávačů a mistra Ovečkina. Tohle je karta ze série Black Diamond. Diamond Cutters. A naživo, stejně jako Shadowbox Yamamoto, nádherný kousek. Vlastně tady ta část je taková průhledná, taková mozaika na pozadí ve tvaru diamantu. Moc hezká karta, vidíte, jak schleskne. Tohle já mám rád. A do sbírky Kuziho mám ještě jednu kartu. A je to z letošních artefaktů paralelka Purple v limitu 20. Což je paráda, parádní kousek. Do těchto vedlejších sbírek takové nízkolimitované karty většinou nezháním nebo nekupuju. Ale tady tuhle kartu jsem, nebo tahle karta mi byla vytažena v group breaku, konkrétně v player style group breaku na eBay, kde vlastně nekupujete pozice týmu jako v klasickém group breaku, ale kupujete samostatné hráče. Takže jsem vzal Kuzněcova a vytáhli mi tuhle parádní paralelku. Parádní přírůstek. A přejdeme na další hráčskou sbírku a tentokrát je to Filip Forsberg. Další můj velký oblíbenec. A je tu opět to, o čem jsem mluvil, MVP Colors and Counters. Tady už to není paralelka v tomto ročníku, je to tedy ročník 1920, ale je to jakoby insert, respektive paralelní verze insertu, takže paralelka to je, ale ne k base setu, ale k insertu a je to insert 20th Anniversary Stanley Cup Edition, to znamená vlastně výroční série k 20 letům od vydání této série MVP Stanley Cup Edition, která byla velice oblíbená, já sám ji mám rád teď. A líbí se mi, že vlastně z toho designu byl vlastně ročník 99-2000, tak z toho designu ho takhle pěkně upravili a udělali z něho v podstatě moderní kartu die-cut, lesklou, pěknou. To se mi líbí, to mám rád. Také je teda k sehnání za pár centů, díky IPECu. Takže ano, díky IPECu, když to není úplně vhodné, když ta cena karet tak klesá, tak v určitých případech to není úplně na škodu. Tak a přejdu k mé
předposlední hráčské sbírce, to znamená, dá se říct, takové druhé nejhlavnější, i když v poslední době šla hodně do pozadí. A je to Paul Kariya. Vlastně moje první sbírka, nebo první hráč, kterého jsem se rozhodl sbírat po návratu k kartám. A měl jsem takové období, kdy jsem spoustu jeho karet vyřadil kvůli stavu, protože když jsem se vrátil ke kartám, tak jsem ten stav tolik neřešil. A pak mě ta sbírka tolik nebavila díky tomu, že jsem přes 100 karet vyřadil jen tak, takže jsem měl takovou krizi lehkou. Teď mě opět začala strašně bavit, takže je super. Tohle je insert Premier SP ze série 94-95 a prdek SP právě. Je to nádherný insert, moc se mi líbí, dokonce sbírám i celý ten insertní set, takže tuhle kartu si budu muset sehnat ještě jednou, což mi vůbec nevadí. Krásný kousek. Další parádní Paul Kariya je tahle paralelka Platinum Red ze série Totally Certified od Pineclu. Ročník tuším 97-98. Zase nechci úplně kecat, ale myslím, že to tak je. Limitace na dnešní dobu až absurdně vysoká. Je to do 6199 kousků. Ale samozřejmě v té době vycházely karty v jiných nákladech. Ty limitace nebyly tak obvyklé. A ta karta je naživu úplně nádherná. Kupoval jsem ji ještě s tou takovou typickou ochranou folií, kterou spousta sběratelů na kartách nechává. Ale já vzhledem k tomu, že to je prostě karta do sbírky a nemám v úmyslu ji prodávat, tak jsem se naučil ty folie sloupávat a musím říct, že bez té folie ta karta vypadá mnohem lépe než s tou folií, takže tu dám pak hned do alba, aby se mi nepoškrábala, ale je to opravdu nádhera. A s Paulem budu pokračovat, konkrétně s ikonickou sérií Upper Deck Choice, ročník 98-99. A mám tady tyto dva subsety GM's Choice, Team Roa, Team Iserman. Předpokládám, nemám to teda úplně zjištěné, že byli osloveni samotní hráči Patrick Roa a Steve Iserman, aby si vybrali své týmy. Což ta myšlenka se mi hrozně líbí. Ty karty jsem už jako malý kluk měl hrozně rád. A tohle je ještě navíc paralelka Choice Reserve. Tady ten efekt, nevím, jak moc to je vidět, ale tohle je prostě pro mě hrozně krásný efekt, hrozně krásná paralelka. A celkově, jak říkám, líbí se mi ten koncept, tady nějaké povídání, proč ten hráč byl vybrán, nebo proč je v tom výběru, nějaké silné stránky. Líbí se mi i to, že vlastně Paul Kariya byl v obou výběrech, což ne všichni hráči byli. To jsou pěkné kousky, které mi připomínají nostalgicky vlastně to dětství, kdy jsem sbíral karty. Tak to samé by se dalo říct i o tomhle krásném insertu Overtime Heroes nebo OT Heroes. Je to z MVPček, kdy vlastně ty staré MVPčka vypadaly úplně jinak než ty současné. Já musím říct, že jsem měl k těm starým blíž, i když ty současné se mi líbí čím dál víc, jak jsem říkal, ty letošní jsou parádní, ale tohle má prostě to své nostalgické kouzlo. Nádherný insert. Tuším 98-99, dokonce můj oblíbený ročník MVP. Paráda. Z takových karet, nebo díky těmhle kartám mě právě ten Paul Kariya znovu začal bavit. A v tom můžu pokračovat s dalším kouskem. A je to Etched in Stone insert. A je naživo opravdu, opět naživo krásná karta, vlastně tady takový výřez. A kdyby nějaká mapa. To ze série Pacific Exclusive. A tu kartu vlastně mám z Absolutu a když jsem ji viděl, nebo sledoval jsem ji další dobu teda, ale věděl jsem, že ji musím mít, akorát jsem čekal, až od prodejce budu moct nakoupit více karet, abych neplatil zbytečně poštovné na Slovensko, protože tahle karta ani nebyla sama o sobě moc drahá, ale je nádherná, mám z ní velkou radost. Tak a postupně pomaličku přejdeme na závěr posledním čtyřem kartám a kdo mě aspoň trošku zná, tak jasné, o kterého hráče půjde. Je to Ryan Nugent-Hopkins, moje hlavní sbírka.
kam se mi, do které se mi mimo jiné podařilo po hodně dlouhé době sehnat tuto parádu a to ruky breakouts, limitace do 100 kousků, takže nováčkovská karta a je to vlastně plastová karta, průhledná, ještě die cut oříznutá, opravdu nádherný kousek. Ty ruky breakouts vychází každý rok v jiném designu samozřejmě. A tuhle kartu jsem sledoval v podstatě od začátku, co jsem začal New Jazz sbírat, ale chodila za poměrně vysoké částky, takže jsem vyčkával, až se povedlo jí sehnat za rozumnou cenu a mám z ní obrovskou radost. Krásná karta. A další parádní kousek do sbírky Jean Hopkinse je tato karta ze série 13-14 Panini Prism, jedna z nejoblíbenějších a že bych řekl ikonických sérií, která ještě navíc v dnešní době stoupá ohromně na ceně. Ne teda zrovna Jean Hopkins, ale hráči jako Crosby nebo třeba Patrick Kane a takový ti nejlepší hráči v současnosti ohromně stoupají na ceně. Obzvlášť vlastně ty Prism paralelky, což je i tento případ. Je to teda Prism Auto v té verzi Prism a karta je limitovaná do 20 kousků. Ještě navíc limit 14-20, kdy vlastně 14 sice nějak nesouvisí s Jean Hopkinsem, ale to je oblíbené číslo, takže pro mě má ještě ten limit takovou lehce přidanou hodnotu, když samozřejmě to už je hodně takový subjektivní pohled na věc, ale opravdu nádherná karta, ten duhový efekt, řekněme Rainbow Prism nebo Panini to měli jako Prism, je nádherný, já to mám moc rád a tahle karta mi také dělá velkou radost, což je vlastně to hlavní, o co jde. Tak předposlední karta, beru to teda chronologicky, takže tohle třeba není úplně až taková paráda jako ty dvě předchozí. Je to řadovka ze série Chronology od Upper Decku v limitu 222. Ale přestože se jedná o řadovku, tak ta karta se mi ohromně líbí. Je to možná i tím, že Jean Hopkinsovi za stolik karet nevychází v současné době, zvlášť v takových těch dražších produktech. A přestože je to řadovka, tak není úplně nejlevnější. Podařilo se mi ji sehnat u nás. A myslím si, že jsem nabídl prodejci slušnou cenu. A kolem stovky mě myslím stála. Což někomu může přijít za řadovku hodně, ale vzhledem k tomu, že v tom boxu je těch karet jen pár, jen jedna řadovka na box, tak se zase tak snadno nezhání a se líbí ta fotka. Celkově ta karta se mi prostě moc líbí, takže jsem ji vybral i do tohoto videa. No a poslední karta dnešního show. A poslední karta dnešního showtimeu je moje oblíbená série Artifacts od Upper Decku, konkrétně ročník 1920. A tohle je paralelka Black Material Patch, limit 5 z 5, nádherný kousek, krásná silná karta, pěkné kousky peče. Tohle je rozhodně jedna z nejlepších karet, kterou mám ve sbírce. Moc se mi líbí, tento ročník byl velice povedený, takže super, parádní karta a myslím, že je to i hezká tečka za dnešním videem. Takže děkuji za pozornost, budu se těšit na vaše komentáře pod videem, pokud nějaké budou, a vy se můžete těšit na nějaké další video, které snad přijde v menším intervalu než tady tohle. Tak jo, mějte se hezky, bavte se kartami, ahoj.